Tak. Jo. A nastavím tu obrazovku trošku. Trošku z obrazovku. Dobře, si vidíme. Ne, smíte se na sebe dívat, vidíte se tady. Že se bude dělat do čučky, ježíš, v klidu, za profesionál. No to vidím, vole. Sedni si a nebo. Jak vypadá, jak vypadá. Už, babo. No. Už jdem, ale vlastně. Vlastně. Ahoj lidi. Čau. Asi nás poznáváte. Já jsem Albert. A jak se jmenuji? Hubert. Hubert. My jsme s Honzou o včerejšku dost přemýšleli. Vyvolali jste v nás neskutečné emoce. Doslova jste nás dojali. A to tou obrovskou účastí, kterou jste nás včera obdařili. Nečekali jsme to, ještě když jsme se v zákulisí převlíkali a pomalu se chystali na scény. Na scénu a přiběhli v podstatě dozadu lidi a začali ještě vynášet lávky. Tak jsme si říkali, jako, co se děje. Když jsme potom přišli na scénu a viděli jsme, kolik vás tam je, tak... Wow! Neviděl jsem, že se do zahrady městské knihovny vleze až tolik lidí. Takže za to velký dík. Bylo hrozně... Hrozně skvělé, hrozně sympatické a byl to fakt skvělý pocit vidět, že přišlo i tolik našich známých, tolik našich přátel. Že nepřišli jenom oni, že jsme viděli nové tváře, které jsme vůbec nečekali, že třeba uvidíme. A mě zase potěšilo i to, že jsme tam viděli staré známé tváře, které se objevují pravidelně na našich představeních. Ať už to bylo od naší v podstatě úplně první premiéry, jednu poté, až po včerejší večer. My jsme rádi, že jste nám věrní a že vás chodí na nás čím dál víc. Že včera tam nemohl být pro nás velmi důležitý člověk. Člověk, který nás taktéž velmi dlouho provází a kterého máme hrozně rádi. Je to náš věrný přítel. Je to paní Dušková. Paní Dáša Dušková nám včera poslala aspoň dárek, protože se ze zdravotních důvodů nemohla zúčastnit. Dala nám tady ten notýsek s motivem našeho souboru. Děkuji, Honzo. Janotko, kdy si opravdu dala tu práci, kdy našla fotky, vystříhala, udělala nám prostě takový krásný dárek. S tím, že ten notýsek měl sloužit tomu, aby jsme po každém představení ho poslali a vy jste nám do něj napsali vaše dojmy, vaše pocity, co si v nás myslíte. A my jsme ho samozřejmě okamžitě využili, ten notýsek, a hned včera jsme vám ho poslali. Vy jste nám tam nechali několik vzkazů, několik hodně vzkazů. Byl jsem hrozně dojat, když jsem to četl, že tam v podstatě vlastně není žádný negativní vzkaz, že každý z vás, který ten notýsek vzal do ruky a něco tam napsal, tak nám napsal něco pozitivního, něco pěkného a my z toho cítíme velkou podporu. Jenom tak v krátkosti vypíchnout některé, no, protože tohle se čte fakt hrozně dobře. Určitě pokračujte dále, děkujeme za hezký večer. Super, lepší vězeňské trio jsem ještě neviděla, jste báječní. Pěkný smajlík k tomu, jde to? Srdíčko tu je, a druhý smajlík. Kluci jsou super. No, mě každopádně hrozně potěšil pán, který se tam včera tak motal kolem nás. Pořád se s náma chtěl fotit, my jsme se s tím udělali několik společných fotek. To je takový ten, jak tam... Můžete vidět na Facebooku, jak má tu Mary v ruce a dělá takový ten vražný pohled. Fakt, pro mě bylo hrozně fajn vidět, že na to naše divadlo nebo na ten náš soubor, když hrajeme, tak chodí v podstatě všechny věkové kategorie. V první řadě jsem viděl děti, v druhé řadě jsem viděl jejich rodiče, ve třetí řadě jsem viděl jejich babičky, dědečky. Bylo hrozně fajn, že fakt... Nebylo to tak ostupňované jako záměrně. To samozřejmě metaforicky řečeno. Náhodné se skupině rostly. A prostě je fajn vidět, že na nás chodí fakt celá rodina. A že každý si vždycky v té naší hře najde něco, co ho pobaví, čemu se zasměje. A ten pán nám tady nechal vzkaz, který se s náma tak fotil. Napsal, připomnělo mi to Svobodu Havla a moc se mi to líbilo. Měsíc tady bydlím a líbí se mi tu, pardon. Ať vám to vydrží.
podepsán z Vítkova schráněného bytu. Moc děkujeme, pánovi. Byť naše představení nemělo být nějak politicky koncipováno, tak chápeme, že asi nejeden politik se v některé z těch postav poznal, tedy respektive v jedné z těch dvou trestaneckých postav. Ty vzkazy na nás působí fakt hrozně krásně. Rádi bychom poděkovali asi jmenovitě tedy paní Duškové za krásný notýzek, který teď s námi bude putovat na každém našem představení. No, třeba zrovna teď za 2 hodiny hrajeme pro naše přátelé, kteří nás tady dnes hostí, takové soukromé představení. A doufáme, že ten notýsek se co nejdříve zaplní vašimi vzkazy. A že si budeme vždycky sem tam ten notýsek otvírat, číst si a čerpat tu energii přímo od vás. Poděkování taky patří paní Martině Šosté. Marti, fakt velký dík za to, jak ses o nás během celého dne v té knihovně starala. Všechno, co jsme chtěli, jsme dostali, i to, co jsme nechtěli, jsme dostali, bylo to fakt skvělé. Užili jsme si to, aspoň jsme měli takovou trému, že jsme věděli, že za náma někdo stojí. A... jsi fakt báječná, prostě starala se, cokoliv jsme potřebovali, tak jsme okamžitě měli. Díky moc, byla se velkou oporou. Určitě velké poděkování patří také středisku volného času ve Vítkově, které nám v podstatě zakoupilo tady ty krásné nádherné kostýmy. Středisko nás podporuje dlouhodobě, v podstatě pod ním působíme, takže děkujeme za tu možnost i za tu volnou ruku, že v podstatě můžeme dělat věc, která nás baví a někdo nám ji zafinancuje. Děkujeme určitě samotnému městu Vítkov, protože v podstatě další dobu už spolupracujeme a dostali jsme krásnou pro nás až neuvěřitelnou příležitost otevřít nově zrekonstruovaný kulturní dům. Yeah. Slavnostně s novou hrou, takže... kde bude už celý Kovadis, nejenom prostě tady takovýhle experiment ve třech. K tomu experimentu bych se ještě rád vyjádřil. Jeden vzkaz tady, podepsáno bylo Myška, takže děkujeme Myško za vzkaz. A ty nám tu zanechala, bylo to moc hezký, jen nějaká holka by mohla hrát taky. To, že teď jsme hráli nějaké představení ve třech, pruhovanou Mary, to vychází, řekněme, z nějaké naší touhy udělat něco komornějšího, že jsme nechtěli hru na 90 minut, chtěli jsme hru na 30, 35 minut. Něco krátkého prostě na takovéhle přesně akce, kdy je na malou scénu a vyplývalo to, vyplývalo to i, řekněme, z toho, že já s Honzou třeba spolu hrajeme hodně často, máme za sebou nějaký divadelní projekty, jsme se hraní. Řekněme, že jsme si neuvěřitelným způsobem sedli i s Dankem. Jsme prostě takové trio pošuků, prostě, kteří se svými nápady doplňují a hrozně nám to klape na scéně. Ale to neznamená, že my tři bychom byli Quo Vadis. Quo Vadis je pořád jedna velká skvadra, jedna velká rodina. Bylo hrozně super, že i naši jiní členové se včera přišli podívat na nás, že tam seděli v těch řadách. Bylo to super tam vidět, že se taky bavili. My už teď budeme v podstatě od konce srpna, začátku září chystat velkou premiéru naší nově připravované hry. Bude to slavnostní premiéra, takže nahoďte obleky. Ano, a nebude to komedie. V pravém slova smyslu. Můžete se bavit nad tím, jak to budeme drbat, ale jakože... Nebudeme prozrazovat víc, ale... ale... Jak já vždycky říkám, Quo Vadis znamená, kam kráčíš, a my v podstatě nevíme, kam kráčíme. Chceme prostě to pozvednout na ten vyšší level. Věříme si na to, i když to bez nedopadne pevně, ale... Ne, prostě chceme zkusit posouvat naše hranice. Samozřejmě tam budeme všichni... od nás. Naše řady se budou rozšiřovat. Určitě. Co vám už teď můžu prozradit, na prosinec, nebo respektive v zimě, plánujeme i sehrát pěknou pohádku pro vaše dítka, kde tu hlavní dřinu už přenecháme na našich děvčatech. My se pasujeme do vedlejších rolí, nebo do role zvukaře, do světlovače. Tak jak jsme se třeba my vyřadili teď, tak ať se vyřadí oni potom zase... přesně tak. V zimě, ať to mají taky.
Je to pěkná zimní pohádka, na kterou se můžete už teď těšit. Teda ještě jsem nestihl napsat ani scénář. Ale prej to bude. Prej to bude, bude to prej pěkný. Budeme věřit, že to možná napíše, tak 3 dny předtím, než budeme hrát zase. Poděkovat bychom chtěli naší Klárce, která se starává v podstatě celou dobu naše technické zázemí. No, a běž. Takže pokud jste si i všimli, že nám včera selhali bedny a nebylo moc slyšet, tak za to samozřejmě může Suda, nikoli Klárka. Jo, bohužel, no tak jako člověk umístuje kameru, jsme to točili konečně. Člověk míní, pan Suda mění. No tak bohužel jsem nezajistil správnou hudební, jakože to. Taky se omlouvám všem lidem, kteří přišli později a třeba si seděli až tam vlevo, prostě na těch lavičkách, kde fakt bylo to blbé, špatně se nějak vidělo, možná jste ani moc neslyšeli. Ale to zbavila slyšet. Hudbu jste zase slyšeli, no tu zase slyšela ta druhá půlka, že? Ne, ale snažili jsme se třeba i roztáhnout. Říkali jsme si, že natočíme krátký 2-minutový video, já myslím, že teď už to bude mít takových 12, takže děkujeme, pokud jste se podívali až do konce. Děkujeme za to, že jste tam včera s námi byli. Děkujeme, že jsme tam mohli být před vámi pro vás. Děkujeme za tu společnou fotku na konci, tu už můžete vidět na Faceu taky. Jak Honzík dneska podotknul, divák je další herec. Další herec, takže děkujeme, že... Že jste to s námi zahráli včera. Že hrajete s náma, že... A že si bude, že budete chodíte, dál hrát s náma. Bylo hrozně fajn vidět, kolik vás včera přišlo v pruhovaném. Jo. Kolik z vás nechce platit vstupné. Ne, bylo to fakt super, že i čtete ty informace, které vám předáváme, protože my jsme to schválně do toho plakátku napsali malým nakonec. Bylo fajn, že jste tam přišli v pruhovaném, že jsme cítili tu podporu, že jste s námi. A věříme, že zůstanete s námi i nadále. A... Že se budete bavit. Že se budete bavit a že až příště rozešleme tady ten notýsek kvůvadis, jak se vám líbí. Takže nám tam zase uděláte smajlíka, že těch vzkazů bude ještě víc. A... Klidně nějaká kritika, my to snesem. Že nás budete i provázet. Když to potom vytrhneme, aby to nedělalo prostě nějakou dobou reklamu. A... To budou číst další lidi. Sam se mi říkal. Přesně tak. Je na závěr ještě pozdravím rodinku, která nás provází v podstatě od samého začátku. Rodinku, která... Jo, čau, mami. Teď se nemyslel tvoji rodinu. To je jedno, já musím pozdravit. Ahoj. Rodinou Karlčíkových z Vítkova, takže já vás zdravím. Pravidelně se s námi fotí, pravidelně na těch představních jsou. A mají skvělý děti. Děkujeme, že jste s náma. Už nebudu dále jmenovat, bylo by to asi na dalších 30 minut videa. A samozřejmě děkujeme tobě, že se na to díváš. A zdravíme ještě, ještě paní Mikulíkovou, která v podstatě byla u nějakých prvopočátcích. Taky nám hodně pomohla. Naší scény, takže no děkujeme. A už to skončí. Už. Děkujeme. Dostat. Díky. A... Ne! Čau. Děkujeme lidi, zůstaňte nám věrní a čau. Buďte vadis.